Normal mi jako. Jan, kde mi nejde podalek bro? Co ty dělají, divo? A to si ty jenom bro, rum mu dělají, co ty? Co máme? Hej to go. Myslím, že zahu rada lena, ty nápu, která musí vám na funkánu vyjde nám bo. Co? Šíky, šíky, tak podeky. Ají je mladí, ají je nauna. Masak přeřeli ba, masá mu fajči. Jo, tu, ají je nauši masak pakata. Masá da se pakata. Vůma, vůma na, kuču můli ba. Vůmogi týli ba sakto. Ají je nauši masak přeřeli ga dine. Si, šíky, jom da pubí go. Vůmogi ba, kumbo mám já.